tak jsme sundali vanu, protože když jsme sundávali tohle osazení z druhé strany, aby jsme se dostali k pokličce, kterou se zapíná, vypíná diferenciál, tak se nám vyjela poloosa a mezi ty poloosy jsou spojený takovým kamenem nebo takovým čepem a nám ta poloosa vyjela o 10 cm, tak jsme opět, tak jsme se báli, jestli ten čep nevypad, tak jsme sundali i vanu a není tam. Tak ve vaně je ropa, to už není volej normálně, to už je jak vazelína. Vydávám to špachtlí. Tak takhle vypadá vana po zásahu. Vyčištěná, vypolírovaná. To osazení tam nakonec necháme. Asi tam nebylo bezdůvodně, asi to trochu jako tu osu stabilizuje, nebo jak bych to řekl. No, ale budeme muset zavařit tady pár děr, protože to tady se řízneme takhle podle toho, aby jsme se dostali k té pokličce k diferenciálu. Tak to takhle se řízneme, k té pokličce se potom díky tomu dostaneme, ale když to se řízneme, tak tady těch děr je nějak moc, že se to oslabí dost, tak budeme muset nějaký nechat zavařit. A tím pro dnešek končíme a těším se příště, ahoj.